Vítáme zástupy u dalšího videa a u dalšího videa a jdeme na to. Já jsem se chtěl říct, že na to se by se mohlo rádi jiným lidem, ale jsem innocent. A je to... Je to na dejde IP adresu. A dobrý. A česká. Je to nějaký velký. Myslím, že ty mapy jsou větší, ale... No nikdy. A pink, jo? Nepepe, že zapnul. Musím se říct, že bych ho zabil, ale jako já, kdyby jsem byl mordý, kdyby jsem si někoho zabil. Myslím, že to je si mordý, nevím si. Kdyby tady jsem už zabil každý, ale koho jít, tak... Už. To už je jako zájí to mordé. Bude to mordé a... Teď jsem si vybral procesor a já musím tady toho. Tady tu. Psa není modr, a není modr, a není modr. Kde jsou dva modři? Ne. A já se zajímám z blbka někdo. Nikde. Tak to pak. Máš tu. Všimli by to nebylo nikde. No, teď je co jsme tu žijeli. Ty jsi velký. Co děláš, ty? Pojď. Zabij úplně lidi, ty. Vidíme to, jak a tebe lidi jako... Bohu, kde jsi to měl to? To mě tady se určitě... Mě tak něco to dá. Ty jsi mordr. Okej. To zase myslím, že budu... Já nevím, jestli budu ty... Jako... Budu se někdo viděl se skinem, že jo, ale... Jo, Nick tu... Gejus... Ty mě, to je jůzny. Ano, nespin to, skočit. Nasíkal jsem na záču. Ne, na záču. Nemám to spojil, ale bude jen, což je dobře. Jak se mi věděl, že v tom 66. pátu to mám, zrozený na cent. Musí být někdo. Ježíš, tady zase pane, to jde jen zabil, když jsem byl u rach. A to jsem byl ještě s nikým. On, ty jsi byl tu. A to byl ještě na hej. Už byl jen dole. Co, našel jen tu. On by tady nevíděl. Už se zabíjí. Tohle. Tak se mnou. Duk, co se asi to já jsem si jeden nejdu. To je chlota. Tady budete bojit 1000 let. Co bude, že pomáhne? Bude požít. Jo, to je téma to, a nebylo detektiv. Kde je jeden detektiv? Skvěláci, měj. Jo, a si pojmu aspoň něco.
Dizi. Daha her şey. O da ciddi böyle şey ya. Yes kolay. Yeni konusu çok hep yani. Bir şey yok. Şu an şeyip. Bu da yazı bir. Aynen. Düzeltik. Evet yani. Şimdi şimdi çıkart. Ya, önce kayın kumarı. Şu bak, soğuk bir şey. Neyse. Bu da daha hiç. Bu şekilde ama. Nikos'un şey yok. Neyse. Yani sedif bu yere katıldım. Evet. Bu gibi bir duası. Kongresi soruyor. Ki non vittu ne Gezisinin tuşuna uçak arıyor yani. Grubu. Haa. Jenska. Okey. Okey. Tamam. Mandeşecek. Eşbari. Baba Hollywood. Mükemmel pizzası. Şey tipi. Yavuşmuş. Adı ne? Evet, bana fikrim var. Böyle uyudu diye. Evet. Dedi ki, evet. Random craft test. Babası mey Hollywood. De bu da bu sen sosyal bir şey var. Ne? De kendimi ne oldu et. Üçün kuruyuz. De üçün kuruyuz. Ne ya, işte sen adres kısmını bakmışsın ya. Şimdi ne istiyorsun? Ne verir o? Ne diyorum? Adres. Ne dedin? Tamam, okey. Bir tek yerde sinemeyi koyuyorlar. Doğru. Bağımı... Şişleri, 10-0 çaba çişler. İsi... Siri de bu. Ne sizi buradaydım. Ne sor o? Traç. Okey. Ama so. Bu konuysa sizi hemen ha. Okey. Kamu o Titan. To není možný. Jako, že asi to je bylo pěsně. To byly dvě hry. Byly dvě hry, jo. Byly dvě hry, to je chutno.
Pošlu mi ten 3D. No to, když to počítám, tak je to... Tady je to kouzlo. Co se bude? A jde zbíží po mapě. A to teď jsem slyšel, a to zabíží. Ale opačně. Easy parkour. Když se mi vyjíždí, že... Že to ale ono to tě... To tě nic. Jo, zase tady, jsme jenom tady tří. Tam musí se mát. Tam žádná co se asi nevede. Nejde, že jsem skakal tak špatně. What the f... Já to nechápu, tak já nejsem. Ty taky já máš jen furt, ale je... Potom... Já mám... Tak nejenom. Víš, já jsem se připojilý. Je to dobrý, tak on zabere... To už jsem došel k němu, jenže... Třeba naší Evropy se hoří. Já jsem taky čekal, ale než se napojí lidi, tak to aspoň stříhnu a... Nebo že... Je to spůsobě taky, jo. Ale to je udělat. To... No. Nevím, jestli se ty tři... Tak tohle bylo hodně rychlý. Pravdu. Ale některý těch mapách, to je... To by myslím, že nějaký labirin. A... Počítám tady vypadá, než víte, že... Hej, ok, já už to vidím. Dnes je žlutý dobrý, že to je spát, ale... Ale když... Když spát, tak je to aspoň... Všechno je začátku, no, ale tady zase musíte jít jednu. A to asi nepojde. Ne, půjdu pojde na tom. Ne, proč si to je v tom já, zrovna dva. Ty se přijde jako... A furt lidi zkouší. Jo. To je dobré, že... Jo? Ale to tady je hezky normální ban, myslím, že. Ale nevím, no. Co je ten text? Ten text. Situací objekt. Chvíli budeme tam, jestli nebo se nespoň to vždycky. Myslíš, že to je není net safe? Je to prostě někdo to net safe. Už se to tu je. A jestli nezmi to vždycky úplně tam je. A je to aj vůd. Jsem jel sem. A je to rád, že bych si to byl. Tudě jíte jí smet. No a to je mám. Je vždycky nejde se vidět na, myslím, že Planet Mine? To v tu... Uš. Tak tam já, to já tam jdu. Co udělám? A tam spadnu. Jen to bude ještě špatně, myslím. Hop. Aha, už začal. Co jsem? Aha, tak tam nic. Nikde je murder. Vždyť to znám, to je ten Glínský, ne? Ty Glínský, já si myslím. Ok, ok, to bylo. Že už nic mají. To je ještě bolej, ten...
Yazık da benim işte ben de Rıfkı ne şimdi ne doktu bu yine de Rıfkı ah tak už jiný to je já už vím kdo to je co bych udělal ah to skunka žádný Můžu jít na i balance té disky, ne? Můžu být ten řešit se skvěma. No to bude. Aha! Jak říkám, tady jsou ty vůbec vlastně. Já to můžu vyzkoušet. Screen near the town. I would. Do I know? I would be a hell town, I it's. No. As soon as we get there. Bavura. Zvolili jsem. Ten skin, co se nám ukázal, tak je nebezpečný po Minecraft skin. No, to je stupeň a tady bude dvě čestky. Že lidi budou jít a jít se jo. Pojď si dát takový skin, co? Kámo. Uvidíš o dva. Já jsem metrý. No. Přijím tu já jeden. Jo, se jenom zubila. Hej. No to vyjde. Když dnesku, to je modřím. Dneskem. Jo, to už je asi jiný tým. Nedej, že ženská. Uvám se, že dneska nejde zase bude. Já už jim půjdu zabíhaj. Tak já jsem to řekl, ale se to změnil. Tak ty budu říkat, ale je zabíhaj s ní s kým ty se... Ale pokud je to teda s kým ty který má... Jako... Ne... To, co se děje, tak... Je to škodlivý, je to prostě, no. Že prostě za ten skin se dávají, myslím, že nějaký ty bany. Ne, ale já takový zkušenosti nemám s jasně, ale ty skiny jsou full free. A jenom tak se já skin. Tenhle já budu. Já jsem se pak všechno poslal, protože mám radši a mečí Mekus. A čím se na padlo to, no, a to, že jsem už já jsem se už začal, ale já se těším do šestou. Poždy informace o tom, že prostě jen tak, jako řekněme, že ty díly, co tam bude, tak bude skvělý. A že prostě, jo. Jo, to prostě, já si už úplně sezóny, jo. Úplně sezóny až po čtvrtou sezónu a ty si tu pátou. Bude šestá, osmá, což se ještě ví. A bude speciál. A pokud vím, tak ten Nordin měl vít. Jo. To se znamená, že ten Nordin měl vít teď. Ale dělal jsem se všude, jestli ten Nordin nevyšel. Víte, on ten Nordin nevyšel. Takže pokud to trvalo, tak to letá do dalšího okna. Takže ještě bude takže speciál. A víte, že v tom roce
Já už jako končím. Dej se asi čtyři. Je to možné na ten nerok? Co se zažím já kus, tak je to prostě. Nic, aby to tak je skončil, že prostě. Ale že ty sezóny nejpěr. Že prostě. No, on se odhalí, ale to bude skvělý, ale co to hraje za mě? Je šaj nebo oni, že se odhalí z její slepé identity? To dozvíme, až ty díly vyjdou. Já se furt dívám na to asi na ty dva díly, který vyšly. A jestli ho další, budu se to těšit. Co za pás připavil. A tak chci, že Disney dělá jen tak. A my potřebujeme vín a zjistit si, ten Felix použil už nějakou. Pokud on, co jde, že on jen dostat nějakou práva, nebo že vyšájí se to odejí a bude to. Co to odejí, co to znamená? Na dobu nebo co? Okay, teď dost nějakou osobu. Teď co je na to páně. Takže už začnu. Vychodím. To je. 22. A jakýž je dneska co? Nevím, proč jeden stojí, ale okej. To to asi. A nebo se třeba jít do míráčů a ukázat šat. Ale nejde mi zjela. Ten skin, který myslím. Je to pěkná. Se mi víte. Mně se ty skiny strašně líbí. Já nevím, proč mě se ty skiny líbí. Ty jsou pohodě, tady taky pohodě. Je to tak pohodě, tak co ty skiny jsou pohodě. Až na... Nemá tady futě. Tahle ta... Poč to je? Co máme? Co je osobní? A měl jméno... Myslíš, že máme? Town? Co town? On to je sebe. Už jsem překvapený. On má zatím do víra, že jo. To se taky nedívá, že jo. To je taky nejpůjde. On je zapojil, ale pokud se dostane na ten skin, tak ty skin zabanujte, jo. Je tu. Co máme? Že prostě... Bude to dospělý, anebo prostě se ještě dá. Ty to může banovat. Skvělý. Oni to nevím, že díky těch domů to jsem na ochasu. Na těch dách, ty nevím, těch domů. No, se může jít a nemůže jít. Myslím, že tady těch domů je banovat. A vach. Víte se na chajtaň? To hádám také sám, pošlu nikoho, kdo by to hádal se mnou. Desky na fot... Zajíte nebo? Tu dívku, ty to. Začíná hrávám... No i... Je to už, že se vyhrávají. Pardon. To je nejkejší hra, jo. Divný. Já to nejde. Jde vždycky. Já jsem tu komentáru, abyste museli je to náhodou udělat zkud. Tyže. To je zajímavé. Já... Tady to. Ona.
também se quente os exito. Não há, vale. Essa sujeira era para pegar bem, nem há no sítio, então se quente. Hoje tinha um serpão no sítio de arte que tem doce. E vou usar um pouco para mim. Ah, mundo daqui de hoje. Ah, se não te fiz. Mundo daqui da minha alma, se eu vou ter uma skin para a carta. Já vou usar a posta skin hoje, a posta atual. Se vai ganhar esse metade, daqui vídeo, não tem jeito de skin, é que já sei. Ecco. Então, de bem, uma base de tempo na auto. Eu vou fazer vídeo com isso lá na auto, vai. Não, ah, se me sabe bem. Até agora, do fã, já sabe tu, pitamou, gente, que eu. Tu na auto, do fã. Me diria, ah, o teu. Ah, uma vez que não está cheio. Tu assim, Jesus, que é. Cala, beba. Não. Ah, são sonhos três. Isso me via tu. Papo. Nigdy sem a ideia de nos que descreve o biome. Me sinto lá em caixa. Ah, quando se chora, já está. Nem disse a ser assim. Não sei. Fiquei me vejando. Bem, e just see here, there we go. I realize, man. Well. Okay, I just can do it for today. I'm sure I pay you. O tenho I. Tudo isso que é com mafiar. Ok. Mafiar sem skin. Muro que se deu. Isso tem skin na IG. Aí tu assiste o da sua IG. IG. Assim. Isso é bom, né? No to asi já osu to postel. Nejde moderátor. To admin nebude. Moderátor ty jsou na streamu. Ale nevím, že by tady byl někdo. Okay, detektiv. Znova. Tu už bojí, co jsem slyšel. Takže to je ičko. Sleduju to, sleduju. Ne, como é que faz mais aí? Tu que tu é nem isso meu já? Você é idoso? Se eu por cá tem mais já? Tu. Zit de que? Jo, mas isso puxa? E essa é a gente não quer detectar. Ok, doze de. Segura, pá, não. Apex, né, se você uma afuada aqui, copo aí. Não é afuada. Cara, vamos ver o que é isso aqui. Deixa eu ver tudo. Não é, não. Não tá aqui, Jo, zrovna dvě. Ježiši. To dvě. Ty musíš zbíjet, ale. Do, tady se mi ještě bojí. Do, zbíjí. Do, je, vrach. Ty je testy. Vrat. Vrat. Nebo to se tam? Se vou te sentar, boom, it's dead now. O sente que se zemreu. Né, sem ir, gente.
Tady jsem tiknu a usendet. Uši. Tady ten, a tak ten, tady. Tak tady ten. Tak zabítel, zabítel. Yes. Hej, tak to je. To je šestivé. To. Je to tady to všechno připojil do dnešní hry, jo. Říkalo to, že tak tady. X, vidíme, tak. Tady, jo. Učení tady, že jsou v pohodě. Jako se tam objeví někdo, kdo má skin ženský a má to zase vidění. Jako dvakrát už, možná nevíckrát. Vždycky se to vidět, tak nikdy se ten skin nebyl ten, nebo vás to taky zabanuje a vy už nemůžete moc hrát. Takže tady jen s ičkem, to je zabanované. Teď jsem si musím uvěřit, jestli je pohodě nebo je v... A tady, jasně, ty, co se legendy, tak se nahoře. Tohle jsou tiska v místě. Má se tu. Na ty diagony jsem taky byl. Pětkrát jsem vyhrál. Dvakrát detektivy. Všichni zemření. Ale zamůžu ještě. Jako je tady ti, že jsi někoho zabil. Než už pata, já už jsem skákal. Tohle je skin. Je to mi jako páč. A je to stejný osend. Myslím, že se nám ukáže, je to stejný osend, nebo detektiv, nebo vrah. A vždycky, ten děti zase někoho jich jen zabil. Možná dvakrát, jo. Je detektiv. Jsou dva detektivové. Jak zbytek je innocent, ale nemůžu si to vyžádat, nemůžu si to vyžádat jako všichni. Může být jenom dva. Někteří skrýny se mi líbí, ale když to na to, no, je tady to na sebe, to asi. Myslím, že tam všichni jako. God mine. To by taky nebýtovi. Něco se třeba spavnu, ta čestka. Ok, další. A když mi to. Tak to jsou metrové, já jsem byl. Jo, jenom všem po tu čestku, děkuju, děkuju, že jste mi tady nechali. Ne, už žijeme u 6. No, tak ten velký je blízko. Ale ještě ke běží, já ho viděl. Já ho viděl, ale ten... Ty lidi je zase na to je super šle. To bylo jak čistá, a co by no? Co by teď dělal, že? Tak tady ten se dobře schoval. Kam jsi? No jasně, tak a tak. Good. Jak se na to dostal? Tak to druhý máč, ty tu vezíš helku, jo? Hop, hop. Vážně, jak to dál? To tu nejde. Chtěl jsi se nebo to tu nejde, ale zjít.
Şey yıktım. Neyi yıktın? Yıktın. Zıbısı yıktın zaten. Tamam. Ne bekliyorlar? Denizlisi Diyor da şey sıkıntı süper ürünleri. Bir de bir basit. Ha. Ay ya dedim. Yap. Açtı bir. Sebep. Ya işi kaydı var. Durdu bu yer mi? Diyor yüzüm. Bizim cazı olur be ya. Zaten yatayım yok. Dikkat edin aşağı. Biraz iyi ve Zeyn mi bir konet? Yasin, zeyn mi bir konet? Bizim diyoruz ya. Neyse diyoruz be, abiyat ayda. Okey. Bir mürtü hani. Artık destek konusunda of my time. Oh. Tabi yastı yatsı. Dostu yemeği atası koyun. Evet. Yani bonus. Nuva. Güver. Kıramam. Yani tuvalet mi bilsin o? Yok. Ya. Ve. Hop. Ge. Top. Tamam. Tamam. Hı? Speak Sizce kreatun Üstü Şey meyru fırtıda parma Ne halin si Mikrobat Şey çizit olsun Sırf Rambo Tamam Beach Burada Meta Testing Raising Gamma Skywalls Bedwalls Eggwalls Mibit Tenons Build Meta Stoyan Ne? Muşa bu şey otunu yok yani sıvı şey yok biraz açayım cüz Tomorrow is so